Čau ke všem, já vás dám dnešní videa. Dnešní video je po dlouhý době vlog. My máme teď akorát online hodinu, takže jako je to takový zajímavý docela, ale vyrazíme dneska asi nejspíš s chlebíkem do města něco potočit, pofotit. Jak to znáte. Yes. OK, tak chlebík s námi teďka není, jsem tady už s Klíčanem a za chvilku teda jdu na zásilkovnu asi, protože potřebuji něco povyzvedávat. Pak půjdeme se kouknout do obchodu, protože máme 3. prosince, což znamená, že je čtvrtek. A čtvrtek je pro všechny den otevřených obchodů, restaurací a hospod, takže všichni teďka užívají v obchodech, jsou tam nehorázný fronty, takže my se přidáme k ním, k zabijákům. A jdeme tam po Feli. Tak ho vyčistit. Klíčko jeho. Kamo, ne. A neumí pít kolu. Teda povyzvedávat něco na tu zásilkovnu a uděláme možná menší unboxing, jak se říká. Kámo. Tak to je brutus. Tak to ani za nic. Když to mám, já otočím. Let's go. Máme tady boty. Já nevím, jestli jste si všimli, ale začal jsem se trošičku více zajímat o módu. Takže teďka objednávám, koupím, prodám a hotovo. To je. Je to takový menší business. A zároveň se dostanu ke takovým těm vzácnějším rare kouskům, jak by se to dalo říct, jo. Jako to jsou různý off-white trička, Supreme trička, různě. Já nevím, jestli se to vyslovuje úplně Supreme nebo Supreme. Každopádně teď to máme tady takhle zabalený. Ale jde to krásně, super. Už jsem se bál, že to neotevřem. Každopádně jedná se o Air Jordan Retro 6. Je to colorway infrared. Jsou to nejvíc brutální boty. Hlavně teďka na zimu, tyjo. Počkej, a když to chytneš tady takhle za to? Jakože takhle? No. Máme tady snad po hodině. Máme tady OG box, máme ještě takhle zabalený. Po hodině profesionálního otevírání, jak se říká. Kámo, a tohle už je úplně jemně. Tohle už prostě... Hej, já nevím, jestli to chci otevřít, já vždycky prostě ty boty, když otevřu, tak bych je nejradši jako... schoval a už bych je nikdy nevytáhl. Já si myslím, že pokud byste chtěli se na něco podívat tady od Davea, jakože z jeho kolekce takový, co vlastně reselluje, jak se říká, tak se určitě běžte kouknout do popisku. Ty krásu. Máte tam Instagram, kde nahazuje taky pár věciček. Kámo, podrž to. Já tyhle tam... boty. Jsou jakože brutální. Tohle, lidi, tohle. Kámo. To ty krásy. Ale jsou, ukáž. Kámo, to jsou tak pěkný boty. Tak to ne. Lidi. Tak to je. OG. Kámo, tak to je. To je pecička tohle. OK, jsme tady v kávárně, úplně nejvíc jsme teďka počilovali u kafíčka, u kapučínka, u dortíku. Hodil jsem si tady tiramisu, ta byla úplně výborná. Normálně, bomba. Už to chtělo otevřít tu kávárně, co si budem. OK, teď jsme vylezli z kávárny, bylo to úplně nejvíc příjemný, takhle zase po... Kamu, jak dlouho to bylo, tak 2-3 měsíce dva zpátky. Měsíce, no. Jsem byl naposled jakoby někde, takhle no. V kávárně. A jako fakt je to super, víš co si takhle po delší době ví, to je úplně... No, úplně takhle jako pokysat, počilovat. Super pocit. Je to bomba. No nic, my teď asi valíme, když kam to jdem? Možná do jiný kávárny, nás tak napadlo, že jsme zašli ještě na jednu kávičku, přesně jak si tak, říká. Přesně tak. A jdeme nejspíš něco poslat zase. Přesně tak, ještě jednu takovou speciální zásilku. Lebo jsme prostě prodali věc, kterou nikdo tady nechce. Ne, kámo, je to pěkný a prostě rádi, jo, máme radost. Kámo, ne, tohle musím vystříhnout. Kámo, že to je. Jinak jako kdybyste chtěli více videí, což určitě plánuju, chtěl jsem dělat nějaký tematický videa, co se týče třeba resellu a tak.
ale myslím si, že nemám úplně komunitu na to, nebo komunitu diváků, která je přímo na tohle stavěná, protože jako co si budem, začínal jsem ty s let's playem a ty challenge makám. Naši jsem fidget, pak jsme dávali různý challenge, nechutiny, ochutnávky a tak dále. Takže myslím si, že to je dost legendární vzpomínka. A nemyslím si, že by se to úplně na kanále chytlo něco, jakoby ohledně Rixelu, fashion a tak. A víc, já nemyslím, mě to úplně bavilo. Nerad se o tom s někým bavím, takhle to řeknu. Jasně no. Jakože ale nebaví mě takový ty hypestácký keci, kámo. Jakože ty nosíš to tak a tak, dal si za to tolik a tolik. To jako vůbec na tohle nejsem, já prostě jako, koupím, prodám kus. To přijde o ničem, ale já chápu to, jakože nechceš prostě. Kolikrát si to spíš jako ani nechávám, jakože to nemám úplně na ten resell a tak, jako není to, nenaplňuje mi to úplně jako, úplně nejvíc. Spíš jsem si hledal koníček, který nezabere tolik času a kde můžu jakoby využít něco s tou zrcadlovkou, takže moje schopnosti jakoby focení, komunikace a nabídnout ten daný produkt. Takhle kdybych to jako řekl úplně přehledně. Já si myslím, yes, že OK lidi, valíme právě na bus. Máme už trochu tmu, máme tyjo necelých 5 hodin. No, 3 čtvrtě na 5. 3 čtvrtě na 5 a už je taková tma, no. No to nemám rád. Každopádně, jako vůbec nic jsme nesehnali. Nechápu, jak může někdo sehnat dárek, tyjo. Teď jsme, přesně, teď jako Těžký to je. Tak ty krvás. Omlouvám se všem, že je to tak jakože rozhoupaný, že jo, protože to protože je to úplně váj, já jsem dlouho netočil, ale to možná teďka napravíme, že jo. Že jo, kličko? Kam jo, musíme. Úplně nejvíc. Ale jinak reálně nesehnali jsme žádný dárek. Dolů do komentáře mi napište, co takhle dáváte většinou za dárky, protože já jsem úplně na dně. Absolutně vůbec nechápu, no. Fakt, prošli jsme snad všechny obchody, co tady bez mě existují. A nic. A online to už asi nestíhá úplně. No i když vlastně možná, jo, že jo. Kam vidíš, vlastně, že OK lidi, už jsem doma, už tady voláme s Kličanem, jak můžete vidět. Už tady mám připravený normální stříhačský program. Jsem ready na stříhání tohle vlogu. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr video, sdílet. A doufám, že vyjde co nevidět další, nový a zase úplně super video. Tohle úplně nevím, jestli bylo dobrý. Já si myslím, že jakoby takový v pohodě, takový jakoby rozehřívací a pak to tam nakopneme, nabombujeme, bude to úplně nejvíc. Já jdu stříhat tenhle vlog a doufám, že se vám bude líbit. Mějte se pěkně, užívejte a zatím čus!